Prosím pozor, byla nalezena peněženka pana Řívy, podobně ho bude k vyzvednutí dospělé komisi. A v tomto okamžiku byl úvodní dostupce na Realstapem B, čtvrtá kategorie 16 metrů, odstartován, na konec tady všichni aktéři odskočili z jedničky, přichází do vedení Aiden Speed, a vedle něj se vyváží Monžuec za vašeho potlesku, Siramiko na třetím místě, naopak zvenčí je to Love Vole a favorita Česmetes. Uprostřed pole potom začíná Jarmila před Rabbit Pimpernel a Ralfem a na kostu pole oba debitanti, tedy Dararok a Sempex. V tomto pořadí nám půjde s Vizely za lesíkem, ale už se vyrazují na začátku protilé roviny a vedoucí Aiden Speed má stále délku k dobru na Monžuet, na třetí pozici pracuje Siramiko, čtvrtá Jesmetes před Love Vole, Hasdomra dobře usazen vedle něj, Jarmila se teď snaží o průnik, naopak Ralf ztrácí na hlavní balíkový zuba dvě délky, za ním ještě Rabbit Pimpernel a dvojice Dararok a Sempex. Takto se k němu přiblížuje konec protilé roviny a stále udává tempo Aiden Speed s žokem Petrem Foretem, ale za ním už se vyváží na druhou pozici favoritka Jesmetes, třetí Monžuet, výrazně pobízená čtvrtá Jarmila a blízko s nimi ještě Siramiko a Love Vole, Hasdomra se snaží přiblížit a za nimi Ralf. Takto koně zatáčí do cílové roviny zavedení Aiden Speed a Aiden Speed, Jesmetes, zvenčí Monžuet a přichází také Speed Jarmily a Love Vole, Hasdomra naopak podle bariéry, ale zatím má Aiden Speed všechno pod kontrolou. Aiden Speed před Jesmetes za Siramikem a nápor koní zvenku. Aiden Speed nebo Love Vole, Aiden Speed, Aiden Speed mezi. Aiden Speed první, druhá, zřejmě Love Vole a v pořadí na dalších místech si upřesníme za několik okamžiků. Oficiální pořadí na prvních pěti místech úvodní rozdíl dnešního odpoledne. Zvítězil kůl číslo 1 Aiden Speed, druhé místo číslo 6 Love Vole, třetí číslo 4 Siramiko, čtvrté místo číslo 8 Ralf a pátý kůl číslo 10 Jesmetes. Zatím tedy neoficiálně podle startových čísel 1, 6, 4, 8, 10.